7 vozů. Vůbec zatím nevíme, co o tom máme očekávat. Žádný instrukce jsme zatím nedostali, žádný papír, plán, nic. Takže se zvedavý budu informovat dál. A jeho nový vůz. Nastartuj, hope! Dělej! Startuj, vole! Při startu zrovna se tady děje, že všichni jezdí s vozidlama na focení na krátký videa. No, ukážu, jak vypadá náš, že jsou připravený. Máme snad vše. Otázky, kdo jste, odkud jste. Ale ještě přesně nevíme, co se fakt bude dít. Takže uvidíme. Účast je veliká. A jestli teda můžu poprosit, tak ty skrapkačky jsem dal na Facebooku na vydražení některý. Takže pokud by měl někdo zájem a chtěl by mi pomoct téhle expedici, abych dojel těch 2000 km, tak mi tam prosím přispějte nějakou částkou. Díky. Dostali od Moravské spojky autodopravce Tomáš Krejčí z Nikolčic. Startovací balíček, docela plný sladkostí, pitiva, škrabiva a rozmrazovačem oken. Tak jsme to hnedka ladili spolem. Děkujeme za startovací balíček Tomášovi. Dokonce ho tady máme, to je tato osoba, ten stěhuje. Ukaž svaly. Ahoj. Stěhováci mají mít svaly. To je hrana. Já nestěhuju, já to řídím. Já to řídím. Takže děkujeme za startovací balíček. Uvidíme se ještě na soutěžích v úterý. OK. Pustý, ty to zdravý. Tak si říká, že jsem nebral na svou lepku ještě. Právě mi schořel klaxon. Ta Istamiloka. To znám do toho. Do techna. Telefon mám. Kam jde na tu červenou, tyhle? Mazec. Nám to tady blapne. Píčo, aby se neskořili, jo, ty vole. To je napícháno, masakr, jsme za Nepomukem, máme první soutěž, musíme najít klášter Zelená hora, kde se natáčeli Černý baroni, musíme se dostat s autem co nejblíž.
jsme na nervy úplně, protože vůbec nevíme kam ani jak najít, je to hrozně složitý to najít, takže zatím. Takhle. No, tady aspoň vidíte, co člověk všechno musí podniknout kvůli hradu. Jo. V jakým kopci jsme. Jo. A fakt to není sranda. A teďko auto jenom furt klouže. A klouže. A klouže. A to není vůbec žádná prdel. To by nesrdy, když to jemu na vejšku ze spodej, to nebude vidět, ne? Co? Není. Co ten strom napravo? Ale strom je hrozně daleko. Uděláme spoustu místa. Tady je v prdeli, že to listí. Nám hrozně klouže. Ty vole, že jsem výjížděl takhle vysoko. Ještě slunce do obličeje. Máme tam něco? Ne, u mě dobrý. A u tebe to vypadá, to vidí zrcátko, tam je strom, ale to nevidíš. Takže tady vlastně už se to bude rovnat, že jo? Už jsme na rovince, jo. Hele, týme, to mi nesvědíš, to mu někam... Převrátí! Vodná ten čurák boudu. To není možný! To se mi snad zdá. Ty vole, hujere. Nebo kdo to je? Ježíšmarja, to je čura. Jej dopředu, ty vole! Když se převrátíš. Pojď dopředu. Za jedna, pojď. Ty krávo. Pojď to zkusit sjet, no. Dobrý. Tak a stoč kola doleva. A popej dopředu, jo? A popoj dopředu. Pozor. A dopředu, pojď. Přes ručku. Šouchnem. Ty kámo. Já už jsem tě neviděl. Ty se již snad zdáš. Jsme na expedici Srab. Vy už tady máte v romantiku. My tady vaříme. Co ty voka na to? A to je olej, aby se mi neslepily těstoviny. Jo, takhle já jsem myslel, že děláte kafe nebo či. Ne, my děláme vepřový guláš s těstovinou. No a jak to asi vypadá? Za ty dneska. Ale já ti klidně můžu půjčit jabko a můžeš psát rovnou a pak ti to přepošlu. Ne, já to nemám rád, když si budu děkovat. Vůbec to není žádná prdel. Hobě tady. Je tady 39 Celsia. A venku je nějakých minus 4 nebo 5. Ty se tam vejdeš normálně natažený. Jo. Ne. Takhle máme touku udělanou. Je to mazec. Výjíždíte z Píště a dojedete sem. Jo? A kde jsme teď? No, a zítra A ta mapa jako je aktualizovaná, jo? Kámo, sednul jsi na to mokrý. Sedí, ideály jsou, jo? Jo, nesednul, dobrý. Sednul na to mokrý.
včerejší noci bych chtěl říct, že to byl super seznamovací den. První den jsme vytrpěli dost, si myslím, spali jsme v autě v zimě. Večer jsme malinko popíjeli pivíčko. Měli jsme oheň, smrdíme od ohně jako hovado. Peněz moc taky nemáme, ale musíme přežít s tím, co máme. Každopádně chci poděkovat Lubošovi Lesovi, který nám přispěl 500 korun na cestu, moc si toho vážíme. A budeme čekat na další odvážlivce, aby jsme tu cestu mohli akceptovat. Každopádně, Luboši, až přijdu, tak ode mě dostaneš srapkačku, nebo škrabokačku, já tomu říkám škrabokačky, furt mi za to nadávají, za ten příspěvek, protože někdo říkal, že neví ty pravidla, ty škrabokačky. Jsou takový, že nejmenší částka ty škrabokačky je 50 korun, ale my ji můžeme vydražit za co nejvíc. A máme to proto, aby jsme to prodávali mezi lidma, anebo je mohli dražit na Facebooku, YouTubeku, anebo na Instagramu, kdekoliv prostě, kde to dokážeme udat. Takže moc krát děkuju Lubošovi a dalším, co se když tak přidají, budu zveřejňovat. Chtěl bys si něco říct ke včerejšku, Hope, aby jsme uzavřeli ten den? No jo, včera byl pěkný den, dobrý večírek, akorát ráno nám někdo vypustil gumu. Což jsme zjistili až po cestě, jsme mysleli, že máme fouklý měchy, tak jsme dozválili gumu, že jsme po ránu měnili, jedeme na rezervě tady někde v Rakousku. No je tady každopádně moc hezky, no a těšíme se, co nás bude čekat dál, no. Nečekáme další soutěž, že včera jsme vydali navigaci. To je fakt vlastně, tady je, ukaží. Komuhle věc jsme včera vyhráli. Ve sprintech. Jo, přesně tak, ve sprintech přes most. Vypadá hezky, no. Nějaká Mio. Takže ji zkusíme namontovat, no, odpoledne. No, to je asi zatím tak všechno. No. Takže moc krát děkujeme, ty, co nás podpořují, sledujou. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na YouTubeku, na Instagramu, tam dávám málo kdy něco, ale spíš to YouTubeko a Facebook. Takže děkujeme všem a jdeme točit další den. Čau. Čau.